Možná si právě udělala test a zjistila si, že máš level A2. A říkáš si, po tolika letech, to je všechno, rozumím ti. Ale teď si pojďme říct, co to opravdu znamená a proč to neznamená, že jsi špatná v angličtině. Protože někteří z vás se mi ozvali docela zklamaní s touto úrovní. Tak je přirozený cítit frustraci, pokud se učíte angličtinu už dlouho a najednou zjistíte, že to je druhý level ze 6 možných. Takže to může být samozřejmě demotivující. Ale pozor, je potřeba se podívat na to číslo správně. Každý jazykový level trvá v průměru 180 hodin. 180 efektivních hodin. Když budu dělat hodinu denně, efektivně, jsem na vyšším levelu jenom za půl roku. Ale každý na to nemá čas. Takže ještě jednou zdůrazňuji, není to ten čas, který s angličtinou trávím, ale je to čas, kdy angličtinu opravdu prakticky používám a rozvíjím. To znamená, že ji dělám efektivně. Jo? A teďka, jak dlouho to bude trvat? Většina lidí nemá 180 hodin efektivního učení za sebou za poslední třeba 2 roky. Nemá. Jo? A možná si i ty strávila spoustu času nad nějakou učebnicí, aplikací, na kurzech, sledováním různých videí na YouTube a tak podobně. Ale kolik z toho bylo opravdu aktivní procvičování? Na to je potřeba celou dobu myslet. To je klíčový a to je to, co děláme v English in Action a co tě chci naučit dělat i do budoucna. 1 hodina týdně, pokud budeš dělat efektivně, třeba 10 minut denně 6 dnů, takže hodina, to je 52 hodin za rok. To je jeden level s odřenýma ušima, ani ne celý, za 3 roky. Jo? Za 3 roky. Takže pokud máš A2, znamená to, že už máš velice solidní základ, na kterým se dá stavět. V A2 už se začíná probírat třeba předpřítomný čas. To není nic začátečnického. A s efektivním tréninkem můžeš na B1 přejít mnohem rychleji, než si myslíš. Proto využij na maximum hlavně domácí úkoly a Grammar Insights. Piš si svoje věty, sdílej je se mnou přes WhatsApp, budu ti dávat feedback. Protože jenom ten čas, který strávíš tímto aktivním tréninkem, se promítne do toho zlepšení, do toho pokroku, do posunu na vyšší level. Takže teďka místo toho, abys viděla A2 jako zklamání po letech, podívej se na to jako na výchozí bod. Zjistila jsi, kde jsi a teď už víš, na čem stavět. A v English in Action máš všechny nástroje, jak na to, a nezapomínej mít na paměti pořád ten čas, jak dlouho to trvá. Buď to urychlíš, nebo to neurychlíš. Ale když to neurychlíš, tak to nevadí. Důležitý je ale vědět realisticky, za jak dlouho můžu opravdu reálně být někde dál. Jo? Takže teďka dej si jednoduchou otázku. Jak chci s tímhle výsledkem, který mi vyšel v tom testu, naložit? Chci se dál motat v tom kruhu, nebo konečně udělat ten skok? No a pokud je odpověď skok, tak já jsem ráda, protože čas, energie a peníze za English in Action nebudou vyplýtvaný, ale skvěle investovaný do tvojí budoucnosti s angličtinou. Takže držím palce. Level, který máš teď, je výchozí bod a odteď se počítá, jak rychle se zlepšíš podle toho, kolik času budeš věnovat efektivnímu učení a praktickému tréninku. Good luck and see you later.